Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je bezpečnostní expert pan Josef Jan Skalický a já ho teď volám. Halo, slyšíme se? Ano, slyšíme. Pane Skalický, dobrý večer, vítám vás opět na vlnách Svobodného rádia studia Beta. Dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům, děkuji. Tak a teďka bych hned šel na téma. Ve čtvrtek 25. byla demonstrace nebo meeting SPD s významnými hosty ze zahraničí a vedle se tam uspořádala poměrně dosti obsáhlá a nepovolená protidemonstrace. Byly tam připravené policejní jednotky, včetně zásahové jednotky, to jsou ty těžkooděnci, ale co mě zarazilo, a to je moje otázka, pane Skalický, jak je možné, že ti policisté je tam nechali tak dlouhou dobu řádit, aniž by zasáhli? Proč tomu tak je? Bylo to nepovolené shromáždění a oni nekonali, minimálně hodinu nekonali. Tuto otázku by bylo potřeba přednést na krajské ředitelství policie v Praze, která ten policejní zásah víceméně měla na starosti. To znamená, jako upřímně řečeno, já jsem tam nebyl přítomen, byli tam přítomní moji přátelé, takže to mám jakoby od nich jaksi přetlumočeno, co se tam dělo. Ale samozřejmě mě to jako zaráží, že to bylo tak dlouho a že samozřejmě ta výzva k tomu, aby ta nepovolená takzvaná demonstrace, kdy prostě tam lůza řádila, tak aby se nějakým způsobem rozešla, takže padla podle mě příliš pozdě a víceméně ten zákrok policie byl také příliš pozdě, ale říkám, to je můj názor a bylo by potřeba tuto otázku oficiálně přednést krajskému ředitelství policie, proč se tak stalo a co se tam dělo. Samozřejmě, že ve chvíli, kdy chci využít práva shromažďovacího a uspořádat si manifestaci, tak musím událost řádně ohlásit a ten příslušný úřad samozřejmě musí o té události vědět a za určitých okolností může i zakázat nebo nepovolit. Takže pochopitelně tam jednoznačně ten meeting SPD byl řádně ohlášený, byl naprosto legální. Ty bojůvky, které se tam sešly, víceméně evokovalo to ve mně tu dobu roku 1931 až 1933 v Německu, kdy Ernst Röhm jako šéf SA pořádal podobné věci proti legálním aktivitám, ať už sociálních demokratů, komunistů nebo jakýchkoliv dalších stran v Německu. Tak přesně to se tam dělo a bohužel prostě policie nezasahla dříve. A kam, proč, to nevím. Já jsem tam byl. A já jsem se bavil s pořadateli a oni se snažili, nebo říkali těm policajtům, že měli na ně spojení, že tam dělají ten bordel. Oni tam používali i ty vuvuzely a mlátili tam do nějakých kastrolů a takovej hrozný ten. A já jsem vůbec nechápal, co ty policisty vedlo k tomu, že tam sice měli postavený ten auták s těma amplionama a po půl hodině tam začali říkat, aby tam se rozešli, že to je nepovolené, protože to nebylo povolené, ale nechali je tam skoro, no říkám, po většinu části toho mítinku je tam nechávali. Poradím Tomiovi, aby se obrátil na to krajské ředitelství se stížností, protože on s nima hovořil, podle jeho slov, a bylo mu přislíbeno, že pořádkové síly policie udrží na tom náměstí pořádek. Tam sice nedošlo, co jsme dostali informace už před tím, že se tam chystaly nějaké dokonce bojové akce, jakože se měli do sebe pustit, napadnout ty příslušníky, nebo ty lidi, co to poslouchají, to se nestalo, to tam ty policajti stáli. Ale přišlo mi to takové divné. Zeptám se vás, jeden z takových takzvaných alternativců, který ovšem není alternativec, ale je na druhé straně, jenom se tak tváří,
tak to vyčítá pořadatelům, především Tomio Okamurovi, že nedal příkaz policii, aby zasáhla dřív. Pane Skalický, co pak může dát příkaz? Policii může dát, tento zásah, který se tam děje, je zásahem pod jednotným velením, to znamená ani jednotlivý policista, který tam je, se nemůže utrhnout a rozhodnout se, že bude zasahovat, pakliže by sám nebyl napaden a nebránil se nějakému útoku. To znamená, ten zásah, o tom rozhoduje velitel akce, který je na místě přítomen, a ten samozřejmě odpovídá pouze svým nadřízeným. To znamená, není možné, aby jakýkoliv civilista dával příkazy policii České republiky. Nejde to, je to nepřípustné a nikdy se to tak neděje. Přesně tak, ani když to je místopředseda parlamentu, tak toto právo nemá. Nemá, samozřejmě, že nemá. Může slušně poprosit, může požádat, ale rozhodně tomu policistovi nevelí. Tomu policistovi velí jeho krajský ředitel. Přesně tak. To jsem chtěl od vás slyšet právě proto, že se tam ozvali od těch havlérek a sluníčkářů, kteří se tváří jako vlastenci, že to bylo nezabezpečené, já nevím, co ještě. A já jsem tady říkal už rádiu, že to je nesmysl, aby mohl jakýkoliv civilista, byť je to místo předseda sněmovny, aby mohl rozkazovat policistům. Je to přece nesmysl. Jsem rád, že jste mi to potvrdil. Ale teď si zaspekulujme, pane Skalický, proč ty policajti tak dlouho váhali? Opravdu nevím. Je možné, že nechtěli být popotahováni v médiích, která ta mainstreamová média jsou samozřejmě v rukou jaksi té světovládné garnitury, která pochopitelně stranám jako je SPD nefandí. To znamená, je možné, že tam byly určitý ostych nebo určité váhání před tím zásahem právě proto, aby ti policisté nebyli nějakým způsobem dehonestováni, popotahováni, aby ta akce, ten zákrok nebyl dáván do nějakých souvislostí třeba s činností veřejné bezpečnosti před listopadem 89. Přesně tak jako ty dezinformace a tu manipulaci v těch žumpoidních médiích známe, tak je možné, že právě u těch policistů prostě převážela tato myšlenka. Nevím. Skutečně potřeba se jí zeptat. Je potřeba v případě, že pan předseda strany bude mít vážné pochybnosti o činnosti policie na místě, je možné, aby se obrátil na odbor stížností krajského ředitelství, který samozřejmě bude muset tu věc řešit a bude muset i písemně odpovědět. Já upřímně řečeno těm policistům tu situaci nezávidím, protože když nezasahnou, tak samozřejmě jednak poruší zákon nebo nenaplní ten zákon, který si jim ukládá zasáhnout a pochopitelně způsobí ten protiprávní stav, ke kterému tam došlo. A když zasáhnou, tak si dokážu představit v těch žumpoidních médiích, že budou srovnáváni s jakousi totalitní veřejnou mocí, která tady řádila prostě před tím rokem 89 a budou dehonestováni, skandalizováni. Takže říkám, je potřeba se ptát se především jich a to, co říkám, je pouze spekulace. Ano, jasně, já jsem právě říkal, zaspekulujme si. Víte, mně to připadalo naprosto stejná situace, pane Skalický, jistě si na to vzpomínáte, když byla taková akce u sněmovny a tam házeli na pana premiéra Vajíčka, nebo Rajčata, ne Vajíčka, Rajčata, a byla tam akce, která trvala taky delší dobu přímo před vchodem do sněmovny, přičemž je tady vyhláška, která zakazuje určitý počet, mám dojem, že 300 metrů od těch vyjmenovaných budov se třeba od Strakovky se demonstrovat nesmí. Tehdy ta policie taky nezasáhla a ten velitel zásahu to potom vysvětloval tím, že se k ničemu nedošlo. Tak pane Skalický, házení rajčat na premiéra není můj šálek čávy, pan premiér Babiš, ale je to premiér. Házení rajčat na premiéra po flašek s vodou, to není důvod k zásahu. Tehdy nezasáhli vůbec. No, já pokud vím, tak to bylo projednáváno v poslanecké sněmovně, toto selhání, a ze strany ministerstva vnitra byla přislíbena tenkrát náprava, že se to už víckrát nestane. To nezůstalo samozřejmě bez důsledků a věřím, že tenkrát si pár lidí u policie jaksi odneslo nějaké potrestání za to, ať už jestli formální, neformální, nevím, ale rozhodně za to chválení nebyli.
A skutečně vím, že teda z toho vzešel slib, který měl znít už vícekrát nikdy. A stalo se to znova? Stalo se to znova, ale ne teda u sněmovny, stalo se to na Václavském náměstí, stalo se to ne ve vztahu k premiérovi nebo k hnutí ANO, stalo se to ve vztahu k jiné straně, nebo jinému hnutí. Ale bohužel prostě, říkám, je potřeba víceméně žádat po té policii, aby konala to, co má, a nepřipustila to nezákonné jednání, které tady občas zažíváme. Na druhou stranu den poté, pane Skalický, se konal pochod příznivců rodiny a proti potratům, nahlášený, odsouhlasený, a proti ním se postavili nenahlášené feministky, piráti tam byli a různě takovéto organizace, které jsou, řekl bych, protirodinné. A ti policisté na tom mostě, já teďka nevím, jestli který to byl most, myslím, že Čechův, ale možná se pletu, tak tam okamžitě, když se to čelo toho průvodu legálního dostalo do blízkosti těch protestujících proti té demonstraci a zatarasili to, tak ty okamžitě nastoupili a okamžitě to vytlačili a udělali průchod. Tam zasáhla policie podle mého názoru rychle, včas a korektně. Tak asi tam nebylo takové politické zadání na to Václaváku předtím. Přesně tak. Já se domnívám, že ten strach, který ty světovládné kruhy mají ze strany, jako je SPD, je až panický a pochopitelně snaží se motivovat média k tomu, aby vystupovala co nejrazantněji proti těmto stranám a tím pádem samozřejmě, aby byli ti, kteří útočí na činnost stran, jako je SPD, tak aby byli v těchto médiích co nejvíce chráněni. To znamená, říkám, je to zase asi o té obavě policie před nějakým mediálním dopadem. Bohužel je to asi tak. Pojďme teď trošičku do světa. My jsme spolu nehovořili o těch událostech velikonočních, tak se k ním vrátíme. On tedy ten trend, a to je moje otázka, zajistě bych rád slyšel váš názor, tedy ten trend zametání problému pod koberce, aby se to, nedej bože, nedotklo těch, kteří musí být chráněni, tak se projevil už při požáru Notre Dame, když ještě to hořelo plnou parou, abych tak řekl, a už se pan premiér nebo prezident Macron v televizi prohlásil, že to vylučuje teroristický čin, ale že to bude nehoda. A že pravděpodobně to bude nějaká elektroinstalace. Tak. Takhle, ta první zpráva o tom, že se jedná o nešťastnou náhodu, tak ta z Francie, tu jsem hodinu po vypuknutí požáru, to znamená v době, kdy ten požár byl sotva zpozorován a začaly nějaké záchranné práce, tak v té době vyšlo oficiální vyjádření, že se jedná, že vylučují úmyslné zavinění. Což upřímně řečeno je naopak pro zdravě a soudně myslícího člověka výzva k tomu, aby hodně přemýšlel, že to náhoda není. Ve Francii v roce 2018 došlo k útokům na 800 kostelů. V roce 2015 se pokusili teroristky již tento kostel Notre Dame odpálit pomocí tlakových lahví, byly chyceny a byly souzeny. 5. března došlo ke zničení katedrály nebo k vážnému poškození katedrály v Saint-Denis, kde jsou pohřbeni francouzští králové. 17. třetí byl vypálen kostel v svatého Sulpicia. Takže víceméně soudně myšlící člověk samozřejmě musí uvažovat s tím, že úplnou náhodou by to mohla být nešťastná náhoda, ale bude to zrovna taková náhoda, jako když vyhrajete ve sportce. Jinak samozřejmě z nejvyšší pravděpodobností se jednalo o úmyslné zapálení. Navíc, právě z těch, ale to říkám,
to není o tom, že bych chtěl prezentovat jaksi nějaký jako politický nebo společenský názor. To je z těch faktů, které ve Francii jsou, to znamená 800 útoků na kostely v roce 2018. Nevidím jediný důvod, proč by nebyl 801. Takže pochopitelně ty křesťanské kostely jsou tvrdým jaksi cílem útoků té muslimské komunity a celkově ta víra nebo ta, víceme to, ta návštěvnost kostelů ve Francii velice rychle mizí, je nedostatek duchovních, kostely jsou zavírány. Prostě ta duchovní situace v té Francii není dobrá. A samozřejmě ty útoky na kostely samozřejmě tam gradují. Takže nedokážu si představit, jako, jaká náhoda by to musela být, když i firmy, které tam nějakým způsobem spolupracovaly na té rekonstrukci, která tam měla docházet, tak víceméně garantovali, že nedošlo k pochybení z jejich strany, byly různé úvahy o nedopálku a podobných věcech. Samozřejmě gotická katedrála, kdo kdy někdo mohl navštívit takovou tu stavbu, tak ví, že tam skutečně toho k hoření mnoho není. Ty trámy jsou sice suché, nicméně jsou tak silné, že jejich zapálení potřebujete nějaký hořát, lampu nebo prostě benzín nebo prostě cokoliv, aby víceméně ten požár tam mohl vzniknout. Nejsou tam žádné třísky, nic takového. Takže říkám, to, co vydala francouzská vláda, potažmo ta, co vydala jaksi ten Rothschildův místodržící ve Francii Macron, tak to považuji jaksi za velmi vážný jaksi důvod přemýšlet o tom, že to náhoda není. Já jsem viděl francouzský dokument, který potvrzuje vaše slova, kdy se vzal 800 let starý trám z jiného rekonstruovaného objektu. Notabene ty trámy v Notre Dame při poslední rekonstrukci, tyto staré 800 let staré trámy dubové, byly napuštěny protihořlavou látkou. Tento trám nebyl a tam se ho pokoušeli zapálit plynovým hořákem na tu propanbutanovou lahev. Bylo to tam jasně vidět, byly tam i metronom hodiny. Za 8 minut neustálého zapalování určité části toho trámu to nechytlo. Druhý pokus udělali, že to polili benzínem, zapálili a ten benzín hořel, vyhořel, zhasl a trám nechytl. Takže naprosto jasně tam bylo řečeno, že od nedopalku, a byly tam ještě ke všemu nějaké ty čísla, hoření a stupně a tak dále, to určitě nebylo, takže to muselo být opravdu nějakým způsobem sakra dobře zapálené. Ano, pro kor teda ten protihořlavý nátěr je poměrně velice účinná věc. Je to rozhodně účinnější, než byly protipožární nátěry trámů vápnem. Ty starší spoluobčané si vzpomenou, že to tady bylo přikázáno za německé okupace proti jako opatření proti požárům při náletech, že na půdách byla povinnost si natřít v domech protipožárním vápeným nátěrem trámy. A když v současné době si tyto objekty bourají, tak i ten vápný nátěr, který je na tom trámu, samozřejmě, když potom topíte tímto dřevem proschlým, tak má vliv na to hoření, že to hoří teda samozřejmě i pomaleji. Je to hloupé vápno, není to žádný sofistikovaný protipožární moderní nátěr, kterým tam byly opatřeny ty trámy dnes, ale i to vápno prostě pomáhá proti tomu, že to jde daleko hůře zapálit než obyčejné dřevo, ze kterým jsme zvyklí zacházet. Takže opravdu, co se týče té náhody, tam jako této teorii nebo tomuto extempore pana Macrona mnoho šancí nedávám. Jiná věc je samozřejmě, že ten viník asi nebude v uvozovkách nikdy nalezen, protože ve chvíli, kdy nalezen bude, tak to bude znamenat to, o čem jsme si povídali asi před rokem a něco, když byly ve Francii volby a když jsme říkali, jestli Madame Le Pen anebo Macron, a Madame Le Pen by znamenala občanskou válku hned, zatímco pan Macron bude znamenat občanskou válku později, ale to krvavější. Takže samozřejmě pan Macron bude chtít opět tu občanskou válku oddálit, to znamená, že
veškeré jaksi příčiny, které by asi vedly k rozhoření tvrdého střetu mezi francouzským obyvatelstvem a tím přibývším obyvatelstvem tam, tak se bude snažit nějakým způsobem kamuflovat a zatajovat, aby prostě ty střety co nejdále odhalil a vybuchlo to co nejpozději. Navíc, co říkáte tomu, určitě jste viděli fotky taky na Facebooku, my jsme je dostali snad jako první, jsme je zveřejňovali. Už před tím požárem byly uřezány hlavy bronzových soch 12 apoštolů a 4 evangelistů, celkem 16 soch, byly uřezány hlavy. A tam, když se o tom diskutovalo, tak nějaký, já nevím, jak bych to nazval slušně, říkal, no oni se ty sochy museli ty hlavy uřezat kvůli tomu, aby mohly být restaurovány. Co tomu říkáte, tomuto nesmyslu? No, takhle řezat historickým sochám hlavy flexou, já to považuji za kulturní barbarství. Může to být nějaký nový francouzský způsob péče o památky, ale opravdu jsem se s tím nesetkal. Bylo by potřeba se obrátit na nějakého restaurátora prostě soch, jestli o nějaké takové technologii prostě něco neví, co by se k tomu vyjádřil, kam já nejsem odborník na tento druh starožitností, nicméně v životě bych prostě na historickou památku flexu nevzal. Já si myslím, že žádný. Já jsem byl, abych se vám přiznal, tak ještě dřív jsem byl v novinách, tak jsem dělal reportáž restaurátorské dílny a tam se jedna část dělala obrazy, druhá část dělala sochy všeho druhu tedy. A tam mi jeden ten restaurátor říkal, že se hlavní aspekt té restaurátorské práce je při tom přemysťování těch soch, aby se, nedej bože, něco neutrhlo. Protože jakmile se naruší ta socha, tak už nemá, zkrátka to je špatně. Takže nějaký kvůli restaurování, já jsem se tam tehdy podíval a říkal jsem, no podívejme se na ty, kteří rádi uřezávají hlavy, tam bych hledal asi viníka. Takhle já si nemyslím, že by to bylo vysloveně nějaká analogie s víceméně s uřezávači hlav Islámského státu, to asi ne. Ale říkám, je to velice prapodivná praktika při restaurování památek. A samozřejmě současné techniky sváření kovů dokáží naprosté zázraky. Já věřím, že samozřejmě lze ty sochy opravit tak, že ten řez s tou flexou tam jaksi nebude vidět, ale a i mechanicky ta socha asi může mít původní vlastnosti. Nicméně považuji to prostě za zvěrstvo, ke kterému by se měl vyjádřit nějaký restaurátor těchto památek. Prostě co tím, kdo mohl sledovat, nebo co tím bylo zamýšleno, jestli jako teoreticky může někdo říct, že ty sochy tam byly jaksi dopraveny dřív, než prostě se tam vytvořily ty dveře a že ty sochy by neprošly dveřma, nebo já nevím, jaký výmysl, kdo může dát, prostě proč se tohle stalo. Opravdu tomu nerozumím. Teďka bych se dostal k další takové záležitosti a to je Sri Lanka. Pane Skalický, dočetl jsem se, že vedení nebo vláda Sri Lanky dostala od tajných služeb informaci o tom, že se chystá velký teroristický útok a v podstatě díky tomu, že premiér a prezident jsou vepři, tak se nedělalo nic a zemřelo, podle prvotních odhadů, to bylo 309 lidí, potom, že prej se spletli a že počítali části těch roztrhaných těch jako dva lidi a byl to jeden. Zkrátka dobře, teďka konečné číslo je asi 260 lidí, ale ať je to 300 nebo 260, je to strašné. Co říkáte tomu, že oni to věděli dopředu a nepodnikli vůbec žádná opatření? Takhle, Sri Lanka, my starší to známe jako Ceylon. Ceylon, ano. Je to ostrov na jihu Indie. Je to poměrně nešťastná země. Byla tam až do roku 2009, je to teďka 10 let, co tam skončila válka, která tam trvala téměř 30 let mezi Tamily a tou většinovou populací. Ta válka byla velice krvavá. Tamilové jsou menšinou i v Indii,
Takže pomoc Indie tenkrát v té válce stála život Rajiva Gandhiho, který byl tuším v roce 1991 zavražděn právě tamilskou atentátnicí, která spáchala sebevražedný útok a vyhodila ho do povětří sama sebou a asi dalších 17 lidí. Takže je to tam samozřejmě, ta země je velice chudá, je velice hustě zalidněná, má přes 300 lidí na kilometr čtvereční, to znamená přitom ne úplně dobrém zemědělství, které tam je, má problém uživit ty lidi. Takže celkem se nemůžeme divit tomu, že prostě ty služby bezpečnostní a zpravodajské prostě v této zemi nejsou úplně na výši a prostě tohleto nebezpečí nějakým způsobem jaksi nezachytili. Jestliže tam je politický problém mezi premiérem a prezidentem, o to hůř to bude, ale samozřejmě ani premiér, ani prezident jsou ti, kteří by měli se vydat honit atentátníky. Je to samozřejmě zpravodajská služba a policie a evidentně tam došlo k selhání. Pokud vím, ty zprávy měla právě poskytnout Sri Lance Indie. Indie, ano, Indie. Přesně tak. Teď se vmysleme do myslí těch lidí. Takový útok v podstatě se nedá se mu předejít, se domnívám já. To by muselo být na každém veřejně dostupném místě, by musely být osobní prohlídky. Jaký na to máte názor, pane Skalický, jako odborník? No, hlavně se domnívám, že právě Sri Lanka byla vybrána jako cíl tohoto útoku, právě proto, že tam asi ti atentátníci identifikovali jakýsi prostor pro sebe, to znamená nedostatky v činnosti bezpečnostních služeb, nedostatky v činnosti zpravodajských služeb policie. Takže tento cíl pravděpodobně byl vybrán zaprvé proto, aby poškodil Sri Lanku, to znamená, těch muslimů je tam pouze 8%, většinou jsou to hinduisti, buddhisti, to znamená poškozuje samozřejmě zejména turistický ruch a hlavní teda tím pádem ekonomický zdroj státu a pochopitelně proto, že měli šanci tam uspět ve chvíli, kdyby šli do západní Evropy, do Ruské federace nebo do Spojených států, tak samozřejmě ta šance na to, že budou odhaleni a zastaveni, by byla neskutečně větší. Takže právě proto asi došlo k útoku tam. Co říkáte na vyjádření paní Clintonové a pana Obamy, kteří oba řekli, že jim je líto obětí vyznavačů Velikonoc? Uctívačů Velikonoc. Ona neřekla křesťanů, oni řekli takhle, uctívačů. Tam, kde je problém jeden. Světovláda vybrala islám jako jaksi hlavní náboženství z jednoho prostého důvodu, protože to islám je náboženstvím podřízení se. A slyšíme se? Ano, poslouchám pozorně. Jo. Já se omlouvám, mě mi padly sluchátka. Je to víceméně náboženství podřízení se, je to prostě o pokoře, o otroctví, o nesvobodě. Takže pochopitelně tito dva jaksi exponenti ve Spojených státech, ať už Clintonová nebo Obama, jsou právě exponenty toho nového světa. Jsou to lidé, kteří nějakým způsobem se snaží, aby víceméně to obyvatelstvo planety nebylo svobodné. To znamená, pochopitelně stali se i pravděpodobně propagátory toho trendu potlačení křesťanství a potlačení těch našich práv a svobod, tak jak je známe a jak jsme na ně zvykli. Je to samozřejmě ostudné, je to šílené, že prostě někdo v zemi, kde já nevím, měl jsem přítele, který emigroval do Spojených států za komunistů a ten si stěžoval, že jeho šéf víceméně sledoval, zda chodí na mši do kostela a že prostě musel chodit na mši do kostela, protože jak by měl v práci problémy jako přibývší do Spojených států, tak teď prostě ten establishment se od těchto tradic tak nějakým způsobem tímto způsobem odvrací, když dostal takovou objednávku. Tak a teďka to budeme implementovat, tento problém, na Českou republiku. Pane Skalický, velmi zásadní otázka. Hrozí nám něco podobného, jako se stalo v Paříži s Notre Dame? Máme tady taky takové symboly. Chrám svatého Víta je symbol křesťanství. A
něco podobného, co se stalo na Srí Lance, jaké nebezpečí hrozí tady v České republice takovými podobnými činy? A co s tím? Já si myslím, že neskonale menší než v té Francii. Jsem přesvědčen, že máme, přestože jsme před chvíličkou policii České republiky kritizovali, máme nesporně schopnější policii, máme nesporně schopnější zpravodajskou službu a nemáme tady 80% muslimské populace. To jsou faktory, které samozřejmě těm našim kostelům dávají šanci přežít nějakou dobu ještě, ale jenom je to takový povzdech. My musíme si uvědomit, že ty hranice jsou otevřené, to znamená, ta muslimská populace, islamistická populace, tady může být velice rychle a když jí tady bude dostatečné množství, tak samozřejmě ty naše bezpečnostní a zpravodajské služby selžou, protože pochopitelně to nebudou schopny na to reagovat. Takže opatrnosti samozřejmě nikdy nezbývá. Taková ta havlérka říká, vidíte, teď muslimové sem stejně nechtějí a oni tady nejsou a čeho se bojíte a ten Okamura vás jenom straší a zneužívá. A já říkám naopak, ten Okamura tím, že straší a tím, že deklaruje, že stojí frontu na vládu, tak tím vysílá poselství tomu skutečnému vládnímu establishmentu jsem tady a když selžete vy, tak nastoupím já. To znamená, samozřejmě ten vládní establishment se snaží neselhat a neuvolnit mu místo, protože pochopitelně ta samotná existence stran, jako je třeba SPD, víceméně vytváří právě ten tlak na to, aby tady bylo to bezpečí, aby tady byl ten pořádek. To znamená, aby nám tady ty kostely, pokud možno zůstaly a ne, aby jsme jich ročně 800 přišli. Takže je potřeba skutečně nějakým způsobem zvažovat, když nám někdo vysvětluje, že nás někdo zbytečně straší, že opravdu to není zbytečné strašení, protože ve chvíli, kdy k tomu dojde, tak je pozdě. Mně to připadá, to, jak tady říkají, zbytečně straší, že se tady nic neděje, jako v případě protržení přehrady na souši, jestli o tom víte, to bylo už to. Ano, ano, je to začátek 20. století, kdy se trošičku nepovedla přehrada, stálo to mnoho lidských životů. Ano, a tehdy tam byli také dva lidi, kteří, já o tom mám takovou publikaci, varovali, že ta přehrada se musí odpustit, protože se tam, byli to nějaký inženýři, statici, že se tam dělají malé trhlinky a oni se jim vysmáli. Takže takhle bych to asi viděl, pane Skalický, že když se varuje předem, tak se má dělat nějaké opatření, aby k tomu nedošlo, podobně jako v tomu protažení té přehrady, která potom v podstatě smetla dvě vesnice, že jo? No, hlavní problém samozřejmě ve chvíli, kdyby Česká republika tady měla jaksi islamistickou populaci nebo muslimskou populaci, který samozřejmě by, jakýž členové byli samozřejmě i islamisté, tak ve chvíli, kdy jednou připustíte, aby tady tato populace vznikla, tak není civilizované řešení, je odsek dostat pryč ve chvíli, kdy zjistíme, že nás to stojí životy. A to je ten základní problém. To znamená, když mi někdo říká, oni tady nejsou, tak se nic neděje. Já říkám, dokud tady nebudou, tak se nic nebude dít. Ale jinak se jděte podívat do Saint-Denis, do Francie, abyste věděli, jaké to bude, až tady budou. A ve chvíli, kdy tady budou, tak nemáme civilizované řešení, jak tento problém, který ten radikální islám sebou přinese, nemáme žádné řešení, jak ho řešit. Neumíme řešit. Ale oni už tady, pane Skalický, jsou. Protože já třeba, když jsem šel se ženou na tu čtvrteční akci, tak jsem viděl, já jsem počítal do 12, pak už jsem přestal počítat, vyloženě bílých žen a mladých dívek, nebyly to arabské typy, byly to evropské typy, s zahalenými šátky. Tím nejjemnějším formou zahalování, já myslím, že se jmenuje hijab. Hijab. Hijab.
Tak džihad je něco jiného. Džihad je něco jiného, ten je horší, ano. Ale... Ne, prosím vás, to můžou být ale lidi třeba z oblasti bývalé Jugoslávie, kde víceméně ta populace je běložská a přitom je islámská, z oblastí vlivu bývalé osmanské říše. To znamená, to podle barvy pleti to nelze rozlišovat. Skutečně mohou to být i třeba Češky, které jaksi vyslyšeli cinkání mincí a jaksi přijali islám se svým muslimským manželem, protože jsou třeba podle toho nějakým způsobem zajištěny a teprve později poznají, jak správně se mlátí žena podle islámského práva. Takže říkám to, těžko soudit, ať už se jedná o turisty, nebo ať už se jedná o nějaké zde přibývší obyvatele, tak kam podle barvy pleti bych to nesoudil a bylo by potřeba nějakým způsobem prostě je slyšet třeba mluvit, jakým jazykem hovoří, jestli hovoří arabsky, jestli hovoří nějakým právě jazykem z oblasti té bývalé Jugoslávie, ať už je to Černá Hora, nebo nějaké enklávy Srbska, nebo něco podobného, může to být Kosovo. To znamená tam všude, kde je islám, ale kde samozřejmě ta populace je evropská. Čtyři z nich tady byli s kočárkem a hovořili česky. Tak tam bych spíš jaksi se přikláněl k tomu, že to byly jaksi české ženy, kterým ten zvuk těch peněz byl jaksi pro ně jaksi vším. Protože ty jejich manželi, co jsem viděl, tak ti zřejmě byli ti Arabové. Protože to se pozná. Ano, takže říkám, je to samozřejmě ty české dívky jsou ve světě jako žádané, konec konců i vidíme na případech modelek, že prostě se velice často vdají do zahraničí za velice zámožné lidi. Takže pochopitelně tyto dívky prostě nemůžeme jim bránit, když prostě se dají do touto cestou a kam důsledky samozřejmě potom pro ně bývají tragické, protože to je ten komunistický příběh, který vypráví o té studence, která si vzala muslima, který tady studoval a potom někdy se stalo tento příběh někdy v 50. 60. letech, odjela s ním do arabské země a tam jak si v té domovině zjistila, že už má asi dvě manželky před ní, co se jí nelíbilo, takže pochopitelně ten dotyčný její manžel jí vyměnil s nějakým sousedem za dva velbloudy, to se jí nelíbilo taky, takže nějakým způsobem utekla na nějakou ambasádu tehdy socialistických zemí a dostala se zpátky a potom se divila, když jí přišel účet na dva velbloudy, protože to vyslanectví zemí muselo ty dva velbloudy tomu chlapovi zaplatit. Já nevím, jestli se to stalo, vyprávělo se to právě v těch kruzích prostě intelektuálských kolem studií, když tady studovali právě ty studenti z arabských zemí. Takže pochopitelně ten svět se zase od té doby příliš nezměnil, takže ty dívky, které jsou tady provdány, tak jestliže zavítají domů, tak samozřejmě budou se muset podřídit tomu islámskému světu, který těm ženám ty práva trošku stanoví jinak. No. A teďka bych se vám zeptal na to, co považuji za bezpečnostní riziko pro stát. A to jsou různé neziskovky, které jsou iniciovány muslimskou obcí v České republice a které se snaží vecpat do škol výuku Koránu v podstatě. Oni chodí, myslím, že se to jmenuje projekt Edison. Oni se chodí do škol a učí je tam, dokonce jsem viděl fotky, jak tam děti, malé, první třída, jak tam na té třídě klečí a učí se klečet a modlit se. Pan jeden z těch dvou, tady máme Abbas a Al-Ráví, tak jeden z těch dvou ve svým nějakým projevu v té mešitě v Brně a existuje z toho nahrávka jednoho člověka, který konvertoval a potom utek zase z islámu, tak oni tam nabádají k násilí vůči nám, Čechům, a v podstatě pan Al-Ráví se nechal slyšet, že jejich cílem je
implementovat do českého právního řádu právo šaría. A to už si myslím, že je opravdu velké nebezpečí. No, takhle. Právo šaria je nedílnou součástí islámu. Každý, kdo si přečte Korán, tak zjistí, že prostě pilíře islámu, ať už je to ta pouť, nebo ať je to milodar, a ať je to to právo, tak samozřejmě ten islám se žije, ten se, v tomto se nevěří, to je skutečně život sám. A to právo šaria je naprosto nedílné. To znamená, nedokážu si představit, že by někde fungoval islám bez práva šaria, to není možné. I když samozřejmě těch muslimů je více typů, a jsou ty suničtí, jsou samozřejmě ty nejšílenější, potom jsou šíté, pak jsou alávité, ty jsou víceméně tomu křesťanství nejblíž a jsou ostatními považovány za odpadlíky. Ano, ano, jsou. A takže pochopitelně to, ten sunický islám je z našeho pohledu samozřejmě a bez toho práva šaria se neobejde, neobejde se bez šariánských soudů, ale pochopitelně díky počtu těch muslimů, kteří v České republice jsou, kterých je velmi málo, tak tady zatím nemá prostor a věřím, že tyto aktivity jsou bedlivě sledovány jak už ze strany policie České republiky nebo bezpečnostní informační služby a že dojde včas k zásahu v případě, že by to jaksi přesáhlo nějaké meze únosnosti. Pochopitelně je problém, že ten islám je v Evropě už příliš silný a ta Evropa je tím islámem příliš infiltrovaná na to, aby ho někdo zakázal. Byť ten islám samozřejmě porušuje ty nejzákladnější principy evropského práva, to znamená třeba rovnost muže a ženy, kdy žena má jaksi po svědectví ženy má poloviční váhu, kdy žena si nemůže vzít více mužů, nicméně muž si může vzít více žen a podobné věci. To znamená, ta rovnost tady není a tím pádem je, říkám, je porušeno to nejzákladnější právo života v Evropě, to znamená rovnost. A přesto prostě se nenajde autorita, která řekne prostě tohle u nás nebude. Protože už je toho tady příliš mnoho a ve chvíli, kdyby to někdo řekl, tak je z toho ozbrojený konflikt, který bude samozřejmě velice krvavý. Řešení to prakticky nemá. Je to o tom, že jsou určité kultury, které prostě vedle sebe v míru a pokoji žít nemohou. Že multikulturalismus v této oblasti prostě není možný, protože jsou antagonistické ty kultury. To je právě třeba křesťanství a islám, který to křesťanství má prostě úplně jiné principy a ten islám také jiné. Takže je to samozřejmě problém. Je to také věcí ministerstva školství, když jste zmínil tu infiltraci škol, tak pochopitelně ministerstvo školství by mělo mít zájem jak si kontrolovat, co se na těch školách učí a mělo by nějakým způsobem metodicky ty školy řídit, aby tyto aktivity byly nějakým způsobem z těch škol vymístěny, ale nemyslím si, že neziskové organizace muslimské jsou to největší nebezpečí pro nás. Na největším nebezpečím jsou jakékoliv politické neziskové organizace. Ano. Ty sorošovské jsou samozřejmě úplně nejnebezpečnější. Takže říkám, tady ten islám je potřeba chápat tak, že je to velice atraktivní náboženství pro určitou skupinu lidí a občané České republiky do té skupiny nepatří. Tady ten islám, já se domnívám, že než dojde jaksi k výměně populace tady nebo k výměně našeho myšlení nějakého za nějaké otrocké, tak ten islám tady nebude slavit úspěch, protože jsme na to příliš svobodní svými myšlenkami. Máme jiný žebříček hodnot, máme jiné uvažování, to znamená, my nejsme jaksi ovladatelní, jak by to islám po nás požadoval a tím pádem ten islám tady najde pár následovníků, ale rozhodně si nemyslím, že by to bylo masové. Zatím ne. Ale správně jste řekl, protože dorůstají další a další generace a jeden z těch lidí, kteří mě nemůžou ani cejtit, protože tady říkáme na Svobodném rádiu pravdu, taká jaká je, tak ten říká, no tak ten už je starý, on brzo umře a pak bude klid.
Dobře, ale teď je otázka, jestli já taky brzy umřu, už jsem starý, ale otázka, jestli nás nahradí pro ten islám správná osoba. Já si myslím, že ne. Já si nemyslím, že tady bude někdo, kdo bude ochoten pro islámské jaksi zásady a pro islámský život pokládat život. Tady je ta situace tady úplně jiná. Pochopitelně k tomu zotročení nějakým způsobem ta naše nová, ta následující populace směřuje, protože samozřejmě má velké mezery v tom vzdělávání, má velké mezery prostě, nebo je předmětem té debilizace. Ale rozhodně to nemyslím si, že to je debilizace směrem k islámu. Přehodíme zase vyhýbku. Když hořel Notre Dame a po tom uhašení toho ohně, mimochodem my jsme tam se ženou byli a můžu vám říct, že to byla opravdu nádherná stavba. Já jsem před ní stál. Já mám totiž rád sakrální architekturu pro tu její velebnost, pro tu její mohutnost, takže jsem tam stál a připadal jsem si hrozně malinký, a to jsem agnostik. Tak tehdy pan ministr vnitra Hamáček prohlásil, že policie bude sledovat sociální sítě a každý, kdo bude spojovat islám s požárem Notre Dame, takže bude stíhán a že mu mohou hrozit až 2 roky vězení. No, co tomu říkáte, pane Skalický? Toto tam veřejně to vyhlásil pan ministr vnitra České republiky. Takhle, pan ministr vnitra už měl vyhlášení poměrně zajímavé při tom atentátu v Christchurch, kdy došlo k zavraždění asi 50 muslimů tím australským vrahem. Ano. A tam víceméně říkal něco o trestním postihu za schvalování atentátu. A já jsem si vzpomněl na svoji maminku, která byla ročník 1920 a zažila ten rok 1942 v České republice, v protektorátu. Tenkrát jsme byli protektorát, tak jsme zase už. Ano. A samozřejmě zažila přesně ty postihy českých občanů za schvalování atentátu. Takže já věřím, že pan ministr Hamáček to myslel dobře a nechtěl, aby někdo z českých občanů měl nějaké nepříjemnosti, to znamená, je to ministr, je to vážená osobnost a varoval prostě, aby se nikdo nenamačil do průseru. A jako tehdejší protektorátní ministři taky určitě varovali občany, aby se nenamočili do průseru a neschvalovali atentát. Takže jako je to taková prostě reminiscence na tu šílenou dobu tenkrát. A myslím si, že je to zbytečné, když pan ministr to připomíná, tohleto, protože byť to určitě dělá jaksi s dobrým úmyslem, tak skutečně vyvolává tady v České republice prostě dosti chmurné nálady, ať už u pamětníků, kterých teda ubývá, ale u těch, kteří dávali pozor v dějepise a znají to z dějepisu nebo z vyprávění svých rodičů, tak skutečně schvalování atentátu, za to už se tady trestalo, myslím, že tam bylo něco přes 200 popravených a spousta dalších odsouzených v té době, takže doufejme, že Ne, pane Skalický, přes 6 tisíc popravených za Heydrichiády. To jo, ale jenom za tento čin, za schvalování. Za schvalování, ale jinak celkem přes 6 tisíc. Celkem samozřejmě to byly oběti v Lidicích, Javoříčku a tak dále. To ano, ale jenom za to, že někdo schvaloval. Ano, jo, tak to bylo asi 250 lidí, jenom za to, že to bylo dobře. To bylo ano. A plus samozřejmě tam byly další stovky nebo tisíce lidí, kteří vyfasovali lágr. Ano, ano. Takže samozřejmě jako je samozřejmě zrůdné, aby někdo schvaloval to, že byl zavražděn civilní občan někde. To by se asi tolerovat nemělo, ale ta netolerance by měla být společenská. To znamená, my bychom toho člověka měli vyřadit ze společnosti slušných lidí a nějakým způsobem ho ignorovat a dát mu tímto způsobem najevo, že přestřelil a aby se nad sebou zamyslel. Ale myslím, že ten trestně právní postih za tento verbální projev na místě zdaleka není, zejména teda ne ve svobodné společnosti. Ve chvíli, kdy ty společnosti dochází argumenty, tak pochopitelně, až to bylo těm nacistům,
trestům a bohužel tak samozřejmě se obrací na to trestní právo i ve věci těch verbálních výroků jako velmi nebezpečný trend pro svobodu. To znamená, říkám, každý bychom měli mít možnost si dělat svými hloupými výroky o studu, jakou chceme, a podle toho by nás ti ostatní měli zasadit, prostě jestli s námi chtějí mluvit nebo nechtějí mluvit, ale ten trestně právní postih za verbální výrok bych viděl v rovině, že někomu někdo vyhrožuje, vyhrožuje mu smrtí, vyhrožuje mu nějakým ublížením na zdraví nebo šíří poplašnou zprávu, tak samozřejmě tam to trestní právo jistě místo má, ale to trestní právo by právě nemělo mít místo to, že někdo vyjádří nějaký názor nebo pocit nebo něco podobného, tak to jsme ho mezi hlupáky nebo mezi primitivy, ale asi ho za to nezavírejme. No a to je přesně ono, tady se právě snaží potlačit svobodu slova. O to tady jde. Říkám, já věřím, že pan ministr to myslel dobře, ale prostě nepovedlo se. No. On to možná myslel dobře taky pan ministr Emanuel Moravec. Nepochybně taky, a pokud vím, tak někde na Praze ještě potom v 45. skončil. Ano. Že spáchal sebevraždu potom z toho, ale nemyslím si, že to, říkám, neberu to jako, že prostě je něco špatně, beru to prostě, že se to nepovedlo. Straší nás teď mainstream, především pan Štětina, pan generál Pavel, jako největší bezpečnostní riziko pro celou Českou republiku je expanzivní a agresivní Rusko. Pane Skalický, jak to vidíte vy, tyto prohlášení těchto já nechci říct šílenců. Já nejsem profesionální voják, to znamená, asi Martin Koller by byl lepší na to, ale mám přehled o ekonomice, mám přehled o bezpečnosti, takže Rusko disponuje 150 miliony obyvateli, stojí proti silám NATO, kde ty země NATO disponují 850 miliony obyvateli. Ruské válečné výdaje jsou na výši asi 11% válečných výdajů Spojených států, asi 7% všech zemí NATO. Každý frajter, který jaksi je přijat na vojnu, aby tam zůstal jako déle sloužící, tak je poučen o tom, že jestliže chcete páchat agresi nebo vést prostě nějakou ofenzivu, nějaký útok, tak to jsou ty nejzákladnější vojenské příručky, které skutečně musí znát každý. Já nevěřím, že pan generál Pavel na to zapomněl. Tak na hlavním směru musíte mít převahu 1:6 až 1:7, na vedlejším směru musíte mít jako útočník převahu 1:3. Bez toho nemůžete tu agresi nějakým způsobem realizovat. Takže prostou kalkulací, ať už jde o počty vojáků, počty tanků, počty letadel, vám vychází z toho, že jaksi útok států NATO na Ruskou federaci je možný, útok Ruské federace na státy NATO je směšný. Prostě jako nejde to, nefunguje to, ta síla tam prostě není. Ale samozřejmě o to je to horší, protože kdyby k tomu konfliktu došlo, tak Rusko není schopno se bránit jinak než jaksi tvrdou jadernou silou a samozřejmě ten prostor, který my obýváme, se stane pro nás neobyvatelný a zůstanou tady nějaký šváby nebo nějaký hmyz, ale rozhodně ne lidé. Takže mě samozřejmě tyhle ty jaksi keci těchto jedinců jaksi nějak tak poměrně dosti štvou, protože samozřejmě zvyšují riziko, ale samozřejmě zrovna tak musím odkázat do patřičných mezí ty jedince, kteří vykazují rusofílii a říkají, jak nás Rus bude osvobozovat. I kdybych chtěl a došlo k tomu, tak samozřejmě nemůže, protože právě tato čísla jsou naprosto jednoznačná, že nic takového nemůže být, nemůže existovat, protože prostě ta ekonomická síla, ta vojenská síla tam prostě není. Ve chvíli, kdy se to samozřejmě k tomu západu, té západní propagandě hodí, tak tu špatnou situaci Ruska melduje
a říká, jak je to tam všechno blbě, jak prostě se na nic nezmůžou, ale samozřejmě ve chvíli, kdy je potřeba vyhodit nějaké peníze za nějaké hračky, to znamená nakoupit nové tanky, nové obrněné transportéry, nová letadla od firem, jejichž majitele samozřejmě všichni známe, tak samozřejmě to ruské nebezpečí zase akcentuje. Takže je to takový maňásek, který se z krabičky vždycky vytáhne, zastraší se s ním a pak se do té krabičky zase na chvilku strčí a nějak se s tím jako manipuluje. Co se týče dotyčného Štětiny, tak samozřejmě tam mě u jeho jména mě děsí to jméno Plavec a samozřejmě, protože jsem z generace, která četla Mladý svět, už si četl Mladý svět, to bylo tenkrát ten reklamní slogan, a četl jsem tam ty jeho slinty o Rusku, kde propagoval víceméně nejtvrdším možným způsobem ten ruský způsob, ten sovětský způsob života, pardon, ne o Rusku, o Sovětském svazu, to jsem se přeřekl, protože prostě musíme rozlišovat Rusko a Sovětský svaz, Sovětský svaz to bylo to, co propagoval Štětina, tak samozřejmě kam vítr, kam plášť, prostě z toho bolševického agitátora, který debilizoval mladou generaci pro bolševické úmysly, se stal teďka prostě asi na nějakou objednávku zase nějaký rusofob, jo, který samozřejmě zase asi dostává nějakou odměnu za to, že plive prostě to, co se po něm chce, takže jako je to člověk, který se mi špatně komentuje nějak slušnými slovy. Poslední otázka před přestávkou, pane Skalický, spíš na teď k politice. Mezi těmi, kdož tam chtěli zrušit, říkají tomu hluková olympiáda, tak byli dokonce i minimálně jeden čelný kandidát do Europarlamentu za KSČM. A bylo jich tam víc těch členů KSČM. Co říkáte tomu, že se členové kandidáti za KSČM spojili s těmi sludničkáři, piráty, topáky a vůbec havloidy, kteří tam ten meeting narušovali? Pro mě to byl šok. Takhle. Je to na jednu stranu samozřejmě KSČM funguje nejvíce eurorealisticky z těch stran, které tam nějakým způsobem v tom parlamentu, v tom Evropském parlamentu máme, když si víceméně odmyslím pana poslance Pejna za Svobodné, který tam byl asi nejtvrdším odpůrcem těch šílených zhůvěřivostí, které Evropský parlament produkoval. To znamená, víceméně KSČM pravděpodobně cítí, že hlasy, které půjdou SPD, budou chybět jí. Takže pochopitelně účel světí prostředky a můžu-li poškodit SPD, je to dobře, protože mám větší šanci na hlasy. Ale samozřejmě každá mince má dvě strany. Tato jaksi primární úvaha, že se budou dělit o hlasy, které víceméně k těmto stranám, těm euroskeptičtějším můžou přijít, tak samozřejmě nemůže být vyvážena absolutní ztrátou soudnosti a slušnosti. A na toto by bylo potřeba se zeptat asi pana předsedy Filipa, jak to hodnotí a se staví k této účasti v této sebrance, prostě, která tam dělala ten nepořádek a která i porušovala zákon. Protože pochopitelně hlasy jsou pěkná věc a propagace strany je taky pěkná věc, ale propagace strany za každou cenu není dobrá věc. Takže, pane Skalický, máme 20. hodinu. Dáme si 4 hodinky přestávku a vážení přátelé, vy potom budete moci volat přímo do vysílání otázky panu Skalickému na telefon, známý to telefon, studia Beta 731 720 756 nebo psát SMSky. Pane Skalický, já se budu těšit ve 4:45 opět naslyšenou. Také se těším a děkuji. Halo, slyšíme se? Ano, dobrý den, ještě jednou, tak slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé, promiňte malý
zdržení, vypadl na chvilku internet úplně, takže jsme to museli rychle obnovovat, ale už je to všechno v pořádku, tak já to tady vypínám, tady tu muziku. Tak a protože, pane Skalický, jsme měli dost otázek, tak pojedeme rovnou na ty otázky, abychom to stačili. Tak dobrý večer. Pokud mohu ještě k Notre Dame. Jak známo, je zde uschován jeden ze symbolů křesťanství, ať již původem pravý či falešný. A to je Kristova trnová koruna. Tak člověk by v této souvislosti mohl napadnout, že i tato relikvie mohla být podnětem k založení toho nešťastného požáru. Ale to je jen taková myšlenka, jakých se vyrojilo pochopitelně bezpočet. Dnes je možné totiž už úplně všechno. Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. Rozhodně myslet musíme na všechno a říkám, ten chrám již byl útokem, vzal útokem těmi plynovými lahvemi asi před 3 lety, takže ten pokus o to zničit, ten chrám už tam byl. A já jsem četl, pane Skalický, že už v době toho vypuknuvšího požáru se tam dovnitř vrhl jeden z kanovníků, nějaký kněz, a zachránil tuto trnovou korunu. Nevím jakou souhrou okolností došlo k záchraně, ale vím, že teda v médiích bylo uvedeno, že tento poklad byl zachráněn. Ano, já jsem to taky čet. Tak, další. Dobrý den, pane Kapale a pane Skalický. Teď mu ale telefon, ten má přednost, pak to přečtu. Tak, telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Aha, tak jak nám vypadl internet, tak vydržte moment. Já to tady musím obnovit. Tak telefon se nám, telefonující to nevydržel. Takže, slyšíme se? Dobrý den, ano, slyšíme se. Tak povídejte. Takže dobrý večer, vám i pane Skaleckýmu, Lubor Pešek z Brna. Já bych měl takovou, v podstatě takovou prosbu, nebo můžu říct, tak jako už bych se chtěl aj trošku vyplakat na ramínko. Prosím vás, teď bych měl dotaz přímo na pana Skalického. Vy jste odborník, která na bezpečnost. Já to nedokážu pochopit a už opravdu jsem z toho strašně moc unavený. Proč, nebo kdo mě osobně, nebo vůbec, vidím tomu, nebo věřím tomu, že se s tím potkávají drtivá většina posluchačů Svobodného rádia, kdo nás pasoval dole, že my v této takzvané demokracii musíme svoje názory vysvětlovat, obhajovat, musíme dokazovat všechny důkazy, my nemáme možnosti něco myslet, my prostě, jak kdyby cokoliv řekneme, tak musíme mít podloženo ideálně 10 kopiemi, aby náhodou si neukázalo, že to není fake news a tak dál. Ostatní prostě, s kterými se třeba bavím o politice a tak dál, tak oni mají svoje názory, oni mají na všecko právo, nejsou to ovce, jako můžou si myslet, co chcou, ale v momentě, kdy třeba dejme tomu, já řeknu, volil jsem prezidenta Zemana, tak okamžitě musím, jako už jsem dehonestován, ty jsi idiot a on je ožrala a stovky faktů, proč ho nevolit. Ale jako, proč já nemám právo, ať mám názory jakékoliv chci, ať mám důvody jakékoliv chci, proč já nemůžu v této společnosti mít právo volit a říkat si, co chci podle svého uvážení. Proč to musím nějak opodstatňovat, odůvodňovat. Budu poslouchat rádio, jestli byste si mě k tomu vyjádřil. Já už jsem tady z toho úplně unavený a doopravdy si připadám jak idiot, protože nevím, proč já bych furt měl vysvětlovat svůj vlastní názor. Děkuju vám. Prosím vás, souvisí to samozřejmě s tím zákonem vazby vlastnictví a moci. Ve chvíli, kdy někdo má neomezené vlastnictví, tak samozřejmě si nárokuje neomezenou moc. To vlastnictví se vztahuje i na sdělovací prostředky. To znamená, ve chvíli, kdy vlastníci bank, vlastníci zbrojovek, vlastní současně sdělovací prostředky, jako je CNN, CME a já nevím co všecko, Reuters, takže pochopitelně si tvoří monopol na informace a monopol na debilizaci lidí. A cokoliv, co není v souladu s jejich jaksi záměry,
nás nějakým způsobem indoktrinovat, debilizovat, tak pochopitelně berou jako nepřátelský podnět a štvou proti nám ta média, která vlastní. A pochopitelně, protože ta média jsou ta největší, nejvýznamnější, s největším záběrem, tak pochopitelně se dostáváme do této situace. Je to to stejné, jako připomněl pan redaktor Kapal ve vztahu k akci SPD na Václavském náměstí, kde bojůvky začaly akci narušovat. Je to velký dluh třeba zpravodajské služby, jestli třeba tam nepátrala, proč, jaká byla motivace těch lidí k tomu narušení, jestli tam někdo, já jsem měl informace, že tam lidi byli, kteří vypadali jako zdrogovaní, to znamená, jestli lákali na tu jaksi proti akci SPD za dávku drog, nebo co, kdo to vlastně organizoval, kdo motivoval tu lůzu, která tam víceméně dělala ten nepořádek. Dneska proběhla opět organizovaná akce proti premiérovi a proti paní doktorce Benešové, která neudělala vůbec nic, jenom to, že byla navržena na funkci ministra a už je špatná, už je dehonestovaná, přestože tato dáma ve funkci nejvyšší státní zástupkyně někdy v letech 2000 až 2002 velice rázně vystupovala proti korupci, dokonce navrhovala jakési stané soudy pro hospodářské delikty, které byly potom za hranou. Neuskutečnilo se to, ale to její vystupování proti korupční bylo velice, velice striktní, do ničeho se není na ní nic, co by jí dehonestovalo. Nicméně dnes jí prostě srocený DAF dehonestoval jako jakousi prezidentovu, já nevím co, a Babišovu a já nevím co všechno. A všichni už vědí, že to je špatně a zase mainstream tomu nechává průchod. Je to, říkám, je to o vlastnictví, vazba vlastnictví a moci a víceméně ta moc řeší prostě přes vlastnictví sdělovacích prostředků ten monopol na sdělování informací a samozřejmě i dezinformací. A proto jsme v té situaci, ve které jsme, že my všechno prokazujeme, my musíme skutečně ve chvíli, kdy chci prokázat, že Juncker se zbláznil a veřejně na fóru řekl, že hovoří s mimozemšťany, tak opravdu musím každému to video s tím francouzským anglickým překladem prostě poslat. On si to ověří a teprve potom mi uvěří, že prostě Evropskou unii vede šílenec a do té doby ani náhodou, protože samozřejmě v mainstreamu to nikdo neuslyší. Já bych ještě, pane Lubore, radil jednu věc. Stalo se mi taky, když jsem byla volba prezidenta, že mi jeden člověk řekl, seš úplně blbej, když volíš toho Zemana. A já jsem řekl, máš pravdu, jsem úplně blbej a proto jsem ho volil. A měl jsem klid. To jistě, ale tam jde o to, že samozřejmě my musíme přispívat, že i Svobodné rádio neuvěřitelným způsobem pozitivně přispívá šíření pravdy. Nebo to, co za pravdu my považujeme. To znamená, já ve chvíli, kdy mi někdo řekne opilec Zeman, tak já se ho zeptám, a kdy jsi ho naposled viděl? No nikdy. Tak jak ví, že to je opilec? No říkali to v televizi. Ano. Já říkám, aha, a zjistil jsi, komu ta televize patří? Nebo zjistil jsi, kdo ji privatizoval v roce 2000? Jaká parta kolem Bakaly ji privatizovala? Jak ví, že to je, jak si můžeš dovolit říct o prezidentu republiky, že je opilec, když ti to někdo řekl v televizi? Kdy jsi ho naposled opilýho potkal? Nikdy. Aha. No. A víceméně já se snažím ty lidi přinutit, aby začali myslet. Samozřejmě ten, kdo jak si má inteligenčně na to, aby se nad tím zamyslel, tak se zná, ale odchází a může začít přemýšlet. Ve chvíli, kdy je to člověk, který už je zcela indoktrinován a debilizován systémem, no tak pochopitelně ví, že to je opilec, protože to řekli v televizi a tím to končí. Ale takové lidi jsme měli v 50. letech, který, když řeklo Rudé právo, že Slánský je zrádce, tak šli a podepsali rezoluci za to, že ho mají pověsit. A jako bohužel tomuhle tomu prostě v populaci se neubráníme. Nicméně snažme se těm lidem vysvětlovat, jak to opravdu je. To znamená, ve chvíli, kdy mi někdo řekne, že Zeman je opilec, nebo Zeman je proruský, nebo Zeman
Tajvan je pročínský, tak já se ho zeptám, a kdy jsi s ním o tom naposled mluvil? A víceméně, říkám, skončí to o tom, že to někdo napsal, to znamená, že to napsal Bacalo Press, nebo že to napsala nějaká prostě obskurní, nějaká obskurní organizace jako Forum 24 a podobné věci. Takže pochopitelně se snažím vysvětlovat, že prostě to médium někomu patří a plní nějaký úkol. To znamená, jestliže má za úkol nás přesvědčit o tom, že prezident republiky je náš nepřítel, tak proto dělá všechno. Tak já vám děkuji vám za odpověď. Já bych měl ještě další otáz, ale budu dám prostor dalším posluchačům. Děkuji vám. Mějte se hezky. Já vám děkuji. Na shledanou. Tak já vemu tedy další SMS-ku. Dobrý den, pane Kapale. VK vyprávěl na YouTube, že policie nezasáhla na přání SPD, která jim prý jasně řekla, že jí hluk nevadí, a tím tedy zavinila poškození sluchu svých příznivců. Nemám slov, možná o tom víte. Mluvil o tom mimo páteční program na Aeronetu. Olga z Českých Budějovic. Pane Skalický, já bych nejdřív odpověděl, pak dám slovo vám. Protože jsem u toho byl, tak to není pravda, je to lež. Opět je to manipulativní lež. Byl jsem u toho, kdy místopředseda SPD, pan Radim Fiala, volal, aby o tom, že už ten hluk tam je veliký a že by se mělo zasáhnout. Odpověď, kterou dostal od těch policistů, kterým volal, nevím. Vím o tom, a byl jsem zase tam, u toho, když potom později přijel Tomio Okamura, tak se strašně rozčiloval, a v zápětí ty policisti zasáhli. Takže, že by SPD říkalo, aby nezasahovali, je lež, manipulace a může tomu věřit jenom opravdu hlupák. Pane Skalický, co si o to myslíte vy? Já samozřejmě mám primárně nedůvěru k médiím, která se nedokáží podepsat jménem a nějakou tváří. To znamená, jak už jsem říkal, AC24 nebo Aeronet občas přinesou velmi zajímavé informace, občas jsou ty informace i pravdivé, občas jsou to polopravdy, občas jsou to úplné nesmysly a všechno je tam potřeba ověřovat a samozřejmě tyto informace jakoby z prostředí nějakých akcí, tak ty je potřeba ověřovat dvojnásob. Já se domnívám, že soudný člověk se zeptá nebo se zeptá nějakého přítele, který tam byl, ti lidé, kteří poslouchají nebo čtou Aeronet, tak samozřejmě většinou nějakého kamaráda v tom SPD mají, takže není problém si ty situaci ověřit a zjistit prostě, kde je ta manipulace a kde je třeba případná pravda. Ale říkám, to jsou všechno zdroje, které je potřeba ověřovat a už minule jsme víceméně zmínili, že je poměrně podezřelé to, že nejmocnější nebo nejsilnější strana, která jaksi je proti jaksi našemu vazalství v rámci Evropské unie, je terčem tohoto média. Takže je potřeba právě ve vztahu k této skutečnosti je potřeba opatrnosti dvojnásob. Při tomu, abychom věřili, co se říká, přesně tak. Ale říkám primárně ve chvíli, kdy já vystoupím, vy vystoupíte, jakýkoliv novinář vystoupí se svým jménem, se svojí tváří, tak pochopitelně nese nějakou odpovědnost za to, co říká a je možné prostě se ho na to zpětně ptát a je možné prostě mu napsat dopis nebo mu za to vynadat, popřípadě pak, když někoho urazí nebo se dopustí nějakého trestného činu, nějakého šíření poplašné zprávy, tak je možné ho dát k soudu nebo nechat potrestat. Ve chvíli, kdy to je nějaká imaginární dvě písmenka, tak pochopitelně to možné není a zase nakam na druhou stranu zaráží mne, že v dnešní jaksi elektronické době BIS jaksi nezveřejní toho, kdo zatím stojí, když přímě řečeno musí to vědět, protože pochopitelně, když označuje tento informační zdroj za nebezpečný pro Českou republiku, tak nepochybně se o něj musí zajímat a musí vědět, kdo ho řídí. No, já jsem dokonce slyšel z kuloáru parlamentu, že přece BIS nebude třeba proti sobě.
To, když se hovořilo o samozřejmě neumím tuto informaci, ale říkám, jako současné technické možnosti vylučují, že byste někde seděl u počítače a řídil nějaké médium a svět o vás nevěděl. Nedokázal vás totožnit. To není možné, ani kdybyste tisíckrát chtěl. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchač Jaroslav z východních Čech. Zdravím vás oba pánové. Já jenom jsem chtěl ještě k tomu, že to pořadatelu nevadilo. Ono to bylo vidět na novinkách, co byl ten přímý přenos. Tam si jeden ten, co byl na tom srazu SPD, stěžoval před tím, co tam hlídal s tou žlutou vestou, co vlastně jakoby zabezpečoval tam průběh ty demonstrace SPD, tak mu říkal, jak je možný, že tady na nás hulákají, my nic neslyšíme, tam ty paviáni a ten v té žlutý vestě, co zajišťoval pořádek, říkal, ono to pořadateli nevadí, ono mu to nevadí. A ten se ještě divil vlastně, ten člověk říká, jak mu to nevadí. To tam skutečně bylo tohleto, tak já pak nevím, kde je pravda. Já vám to vysvětlím, pane Jaroslave. No, tak žádný pořadatel této akce neměl žlutou vestu. Všichni měli... No tak žlutou vestu, byli to ty, co dělali pořádek, co zabezpečovali SPD, že jo, tu demonstraci. Neměli žlutý vesty. Na sobě takovýho. Žluté vesty na sobě navlékli ti lidé, kteří přišli dělat ten bordel. Pořadatelé měli vizitky pověšený a pásky. Neměli žádné žluté vesty. Ten člověk s tou žlutou vestou patřil k těm provokatérům. Nebyl z pořadatelské služby. Pořadatelská služba, pane Jaroslave, pořadatelská služba nepůsobila vně ohraženého prostoru pro VIP. Vně nepůsobila. Takže ten, kdo tam byl v té žluté vestě, patřil k těm, protože jste si všimnul, tak na tom chodníku stálo hodně lidí se žlutými vestami. A já jsem dostal informaci, už ve středu, že si už v úterý, že si ti protestanti, kteří budou to chtít zničit, navléknou na sebe žluté vesty. To nebyl pořadatel. Cože? Tak si ma měli zatočit a vyhnat je odtamtud, ne, aby tam provokovali, že jo. A to právě oni chtěli, pane Jaroslave, teď to ono tam původně mělo dojít k boji, k bitce. Teď oni na to čekali, tyhle ty lidi, co tam dělali ten binec. Ale znova opakuji, žádný pořadatel neměl žlutou vestu. Žluté vesty měli pouze ti, co tam přišli dělat bordel. Tak jo, takže dobře, děkuji vám za vysvětlení a dobrou noc. Naschledanou. Pane Skalický, vidíte, jak se dělají dezinformace? Ano, ale tím pádem to musí určitým způsobem navazovat na sebe, protože pochopitelně někdo musel vymyslet žluté vesty, někdo musel poučit provokatéra ve žluté vestě, co má říkat občanům, a někdo musel tu informaci nějakým způsobem posunout dál. To znamená, evidentně tam je sled událostí. Já se domnívám skutečně, že tady je poměrně velký dluh naší bezpečnostní informační služby tyto aktivity rozklíčovat, zejména financování, protože samozřejmě třeba ke kontextu k dnešnímu dni a k tomu, k těm dalším aktivitám proti premiérovi, já se domnívám, že jsou to propojené nádoby, že ti, kteří samozřejmě dělali bordel na Václavském náměstí 25., tak určitě měli prsty i v dnešní dehonestaci premiéra a v samozřejmě naprosto nevinné doktorky Benešové, která neudělala ještě vůbec nic, to znamená, nemůže být za nic kritizována, nicméně je. Já nevím, jestli je čas, abych malinko něco řekl k tomu, za co, jak si má být stíhán pan premiér, protože to je, můžu, je to poměrně choulostivá věc a rozhodně nejsem přesvědčen o tom, že by pan premiér měl být odsouzen. Dotační politika Evropské unie je totiž zločin sama o sobě. Dotační politika Evropské unie dělá to, že vyhlásí jakýsi dotační titul
a nějaké dotační podmínky. A chodí jako supy, krouží firmy, které jaksi evropské dotace vybíhávají za provizi. To znamená, já si dokážu představit situaci, že Evropská unie jaksi vyhlásí nějaké naprosto idiotské dotační nesmysly, jako je rozhledna v údolí a podobné idiotizmy. A ti supové, ty firmy, které vybíhají ty dotační peníze, tak ty se vrhnou na, ať už je to nějaký obecní úřad nebo na nějakou akciovou společnost, na nějakou firmu, a nabídnou jí, že jí vyběhají evropské dotace. Samozřejmě málo kdo dokáže odmítnout nabídku peněz. Nabízíme vám peníze a dáte nám za to 10%. Tak to málo kdo odmítne. A pochopitelně toto se mohlo stát i té firmě v rámci Agrofertu, že pochopitelně ten dotační titul byl směřován jinak, ale ty firmy jsou odborně školeny nebo odborně vzdělány na to, aby ten dotační titul napasovali na ten projekt té firmy a přitom vždycky nějakým způsobem poruší zákon. To znamená, když půjdete do většiny dotací, tak najdete prostě nějaký průšvih. Tam je to nebezpečí evropských dotací poměrně velice značný, protože krom toho, že ten korupční potenciál je tam je ve vztahu k těm nesmyslným akcím, tak je tam korupční potenciál ve chvíli toho, když přijmete evropskou investiční dotaci, že musíte držet hubu a krok a dělat, co vám poručí, protože jste vydíratelní, protože vás můžou kdykoliv smáznout. A v řadě firem nebo v řadě městských a krajských a jakých institucí se stalo to, že pochopitelně ta firma koná nezávisle, ta napasuje ten dotační projekt na ten projekt toho podnikatele nebo toho té obecní nebo krajské instituce a přitom něco znásilní. To znamená, nějakým způsobem dojde k nějakému porušení nějakých podmínek a ta dotační žádost se podá, ale pochopitelně ten zprostředkovatel, který z toho bere provizi, který to jakoby vyřizuje, tak ten pod tím podepsaný není. Pod tím je podepsaný ten příjemce dotace a ten za to přebírá odpovědnost, ale často podepisuje, vůbec neví, co podepisuje. Takže přesně takhle se to mohlo semlejt i v tom Agrofertu, jo? Nebo v té dceřiní firmě toho Agrofertu, že z principu ty dotace jsou zločin. Nikoli v to, že někdo chtěl ukrást peníze Evropské unie, ale prostě, že někdo řekl, my vám přinášíme peníze a tady uděláte tohle, tady uděláte tohle, to tady vykáže takovýhle výkazy a bude to v pořádku, ty peníze dostanete a tady nám to podepište. A v tu ránu ten člověk, který je příjemce té dotace a který vyplácí provizi tomu jakoby prostředníkovi, tak pochopitelně se stává viníkem toho dotačního pochybení, toho dotačního podvodu. To znamená, já přestože ti lidi od pana Babiše a pan Babiš pod tím mohli být podepsaní, tak já vůbec nejsem přesvědčený, že vůbec věděli, co podepisujou. Jo? Ten systém evropských dotací je prostě natolik zvrácený a natolik nesmyslný a natolik složitý, že ty lidi si ho nevyřizujou sami, tu žádost sami nepodávají. Na to jsou experti, kteří to umějí udělat, ale kteří to většinou udělají tak, že tam je nějaké krmivo pro budoucí vyšetřování. Tak děkujeme za vysvětlení. Já to vím, protože já jsem se... No to je jedno. A máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já zdravím pane Kapale i pana Skalického. Tady Pavel z České Skalice. Já bych chtěl jenom doplnit toho pána předtím. Ty žlutý vesty, tak to byli policisti z antikonfliktního týmu. A... Slyšíme se? No, takže děkujeme za informaci. No, já jsem zapomněl ještě říct, že pořadatelé, které já jsem viděl, mnohé z nich jsem znal se SPD, tak měli červené vesty a byli jenom uvnitř toho vorazeného prostoru, jen nechodili. No a tohle byli policajti a já jsem se osobně taky ptal a bylo mě řečeno úplně to samé, že si pořadatel nepřeje zásah, takže by to mohlo poškodit SPD nebo něco takového. Ale není to pravda přitom. No, tak takhle mě to řekli a byli to policajti, no. Tak to nebyli pořadatelé, policajti a ty s tím neměli nic společného. No, ten antikonfliktní tým, no. Ne, myslím, s tím rozhodnutím SPD neměli nic společného. Jo.
To byla záměrná lež. Já jsem chtěl, jak jsem o tom pak přemýšlel, až teda doma, tak jsem si říkal, oni tam vlastně blokovali chodník, veřejný prostor, normálně to zavřeli a lidi, co chtěli projít, tak posílali na druhou stranu Václaváku. A ty tam vlastně dělali, to byli chuligáni, kteří tam dělají binet, tak je přece nemusel ani nikdo vyzývat k zásahu, ale byla to prostě jako povinnost policie. Ano, to jsme říkali. Zatáhnout a udělat pořádek, když tam dělají vlastně výtržnost, neměli to povolený a v podstatě byli na veřejném prostoru. A teď vám řeknu jednu věc, kterou jsme se tady s panem Skalickým dohodli, že mi dá pan Skalický za pravdu. I tady vidíte, že tady u nás existuje dvojí metr. No. Bohužel existuje, ale no. Já upřímně řečeno nevím, protože antikonfliktní tým většinou má označení. Když je to policista, tak samozřejmě má služební číslo a má na sobě nápis antikonfliktní tým. To znamená, jestli to byla žlutá vesta bez nápisu, tak to nebyl tento tým. Ne, byla to žlutá vesta a měl nápis policie a antikonfliktní tým. Tak to samozřejmě ano, přesně to odpovídá, to je ono. No. A já jsem ho posílal na druhou stranu, jsem říkal, proč stojíte tady, běžte zasáhnout na druhou stranu, když tam dělají binec. A on říkal, no pořadatel si to nepřeje. Že mají strach, že tam jsou kamery a že by to zneužili proti ním. A nebyla to pravda. No. Já jsem přesně u toho stanu, kde se děli ty potentáti, tak jsem tam byl. Já jsem s nimi dělal rozhovory a byl jsem u toho, když se tam volalo. A potvrdí vám to ve čtvrtek, tady bude Tomio Okamura, tak se ho na to budu ptát, to potvrdí. No ale já nevím, tak policie musí teda vhala, no. Aha, jak mě, tak i na jednom videu jsem viděl, že se někdo dotazoval a úplně přesně to samé mu bylo řečeno. To nevím, co říkala policie, ale já jsem slyšel, jak žádají policii o zásah. Takže děkuji. Jo. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Tak co k tomu dodat? Jdu na další otázku. Vážený pane Vladimíre, pane Skalický, muslimové jsou nebezpeční a zákeřní. Neměli by se odsunout do svých zemí, kam patří, tak jak po válce sudečtí Němci, ptá se Marie. No, zaprvé samozřejmě jsme civilizace, a to je právě to, co jsem říkal, že ve chvíli, kdy tady jednou ta muslimská populace bude, tak to nemá civilizované řešení. Princip kolektivní viny není v současné době, v současném jaksi právním systému přípustný. To znamená, odsun populace není přípustný krok, který by jaksi právo mohlo znát. Proto je potřeba, aby tady ta populace pokud možno nevznikla. A proto samozřejmě strany, které jsou sice nevládní, nebo jak se nejsou u moci, proto tak tlačí na ten vládní establishment, aby bránili třeba těm přídělům na kvóty nebo něco podobného, protože pochopitelně ve chvíli, kdy to tady vznikne, bude pozdě a skutečně odsun populace není civilizovaným řešením. Civilizovaným řešením je prokazování viny tomu každému jednotlivému členovi, který se proviní proti zákonům dané země a jeho případné vyhošťování nebo něco podobného, což je proces neuvěřitelně dlouhý, neuvěřitelně finančně náročný, časově náročný a pochopitelně vzbuzující další emoce a další násilí, které ty případné odsuny těch jednotlivců, kterým se prokáže trestná činnost, budou doprovázet. Já se domnívám, že k tomuto kroku nemůže v současné Evropě dojít, kam nebyl by v souladu s právem, ale ve chvíli, kdy dojde k otevřenému konfliktu o převzetí moci v nějaké zemi, tak jaké to bude mít další důsledky, nikdo nemůže předpokládat. Tak já vemu teď SMSku, protože jsme brali dvakrát telefony a omlouvám se tomu, kdo volá, protože to budu střídat. Zdravím, pánové. Ta naše velkmenná Hamča má pravdu. Notre Dame nezapálili slimáci, ale homosexuální milovník babiček. Moc se mu to hodí do krámu. Všimněte si barvy dýmu. Vypadá to na horščík či hliník. To udělali profíci. A hle, už tam chtějí stavět minarety. Zdravím, Petr z Prahy. A ještě dodatek. Jestli jsme slyšeli,
že tam chce udělat milovník babiček a homosexuál, tedy takto řečeno Macron, multicentrum. Já jsem to viděl taky, ten plán, a nechají si to Francouzi líbit, nechali by si to Češi líbit. Zdravím, Petr z Prahy. Takže já jsem taky, pane Skalický, viděl, ale viděl jsem to ve švédských novinách, kde mi to poslala jedna naše posluchačka. Oni opravdu z toho chtějí dělat takzvané multikulturní centrum. Nebude tam kříž, ale budou tam nějaký minaret taky tam bude. Tak. Upřímně řečeno, už tomu Pohůnkovi Rothschilda šla výzva intelektuálů z celé Evropy, aby přibrzdil, to jestli asi sledujete. To znamená, že ta přestavba toho chrámu by měla být rozvržena do dalšího časového období a neměla by být uspěchána, čímž mu víceméně je sdělováno, že se na tento projekt má vykašlat. Já skutečně nevím, co se stane ve Francii, protože ta muslimská populace je tam velmi silná, je tam poměrně vysoké procento těch nejtvrdších džihadistů, kteří budou prosazovat víceméně nadvládu, aspoň nadvládu nad určitou částí Francie. A na druhou stranu jsou tam francouzští četníci a francouzští vojáci, kteří to už také mají dost. To znamená, tam skutečně stačí poměrně malá jiskra a ten konflikt se tam rozhoří do obrovských rozměrů a ekonomická situace Francie je naprosto katastrofální, protože francouzský dluh letos překročí 100% HDP a činí asi 2,3 bilionu euro, takže je naprosto nesplatitelný, je to prostě všechno, všechny ty francouzské dluhopisy mají cenu, to je prakticky letadlo, že jo? To už není obchod, to je letí letadlo, otázka, komu zůstane v ruce ten černý Petr a komu to spadne na hlavu. Takže, říkám, ta situace Francie je prakticky bezvýchodná a ten každý den míru, který tam ještě je, tak ten je vykupován poměrně velmi draze, ať už nárůstem této ekonomické katastrofy, anebo to budoucí větší krvavostí toho konfliktu, ke kterému tam dojde. Takže Francouzi, upřímně řečeno, tam stačí málo a na druhou stranu stačí málo i těm muslimům, aby přeskočila jiskra. Mm-hmm. To znamená, ten Rothschildův Pohůnek tam prostě kličkuje jak zajíc před lovci, aby tu jiskru prostě nezažehl a snaží se nějakým způsobem z toho vykličkovat, ale řešení to dlouhodobé nemá. A máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele. A pane Skalický, posluchač Pavla Valenta. Já mám takový dotaz, poslouchal jsem, slyšel jsem teda Martina Kollera někdy při 14 dny a ten podvídal docela zvláštní věc, nebo nevím, a nechal na posouzení vás, on říkal, že ta Cášská smlouva, co podepsali Němci a Francouzi, že tím vlastně Francouzi zpřístupnili svoje ambasády ve svých bývalých koloniích Němcům a že zpřístupnili tím vlastně i přístup do bezpečnostní rady OSN, což oni tam nesměli na základě poválečního jednání být, a Německo se tímto snaží zrevidovat prej výsledky druhé světové války, protože čekají na to, jak dopadne v Palestině boj o území. Pokud se jim tam podaří protlačit nějaký zákon, který popře výsledky izraelsko-palestinské války, protože tehdy tam vlastně šlo o to, že Palestina a ostatní arabské státy prohrály agresivní válku proti Izraeli, tak pokud se Němci opřou o tento zákon, který se jim tam podaří protlačit, tak mohou žádat posun svých hranic 200 kilometrů směrem na východ, no a následně vzhledem k tomu, že Německo je v současné době v expanzi, protože má přebytky, státní přebytky jsou maximálně prostě nejvíc na tom ze všech států Evropské unie, tak se obává, že se
rýsuje ta budoucí, nebo to, co už vlastně bylo před druhou světovou válkou. To vlastně v té expanzi bylo Německo tehdy taky. Tak jaký pohled máte vy na to? Děkuju moc krát, naschánou. Já se domnívám, že diplomaticky to je samozřejmě špatně, společensky to je špatně, ale současná mladá německá generace je debilizovaná a není ochotná jít umírat za Německo. To znamená, nevím, kde by Němci vzali vojáky, kteří půjdou na Poláky. Poláci samozřejmě v současné době nemají rádi Rusy, ale to by ty Němci velice tímto krokem rychle změnili. A myslím, domnívám se, že obyvatelstvo Polska je více vlastenecké než obyvatelstvo Německa a že by Německo se na těch polských hranicích velice ze zlou potázalo. Já bych jenom dodal, ano, je to tak, že Němci se potřebovali dostat do Rady Evropy přes Francouze, když mají podepsanou cářskou smlouvu, se jim to podařilo. A hlavně jednalo se o to, že Francouzi ovládají ekonomicky 13 afrických zemí. Německo ani jednu. Ano, to jsou důsledky první a druhé světové války a důsledky bývalého francouzského koloniálního panství. Ale říkám, Francie je stále jadernou velmocí, bytě ve stavu, v jakém je, Německo jaderné zbraně nemá. Ano. Je potřeba připomenout, že na území Německa je stále americká okupační armáda. Polsko usiluje o nějaký americký kontingent také. To znamená, nedomnívám se, že Polsku momentálně hrozí otevřená agrese Německa. Spíš bych to viděl v nějaké verbální útoky, něco podobného, co je vždycky na nás ohledně odsunu sudeckých Němců. Takže by to byly nějaké prostě snahy o nějaká civilně právní řešení majetkového narovnání a podobné věci. Ale že by to byl vysloveně útok Německa na Polsko, tak jako známe prostě po Gliwicích v roce 1939, tak to se domnívám, že momentálně na to Německo prostě nemá a nesežene na to lidi, nevycvičí na to lidi. Znamenalo by to v Německu zavést zbranou povinnost, což by samozřejmě se neslo s nějakou velkou nelibostí současné německé mladé generace. Nevidím to zatím reálně, ale samozřejmě Německo je pro nás historický nepřítel starý 1000 let, to znamená, musíme tuto situaci sledovat a určitě máte pravdu, když víceméně na to upozorňujete a říkáte to lidem, aby byli obezřetní, protože samozřejmě, co je dneska, za 10 let může být úplně jinak a situace v Německu se může radikalizovat třeba s nějakým ekonomickým kolapsem nebo s nějakými problémy. To samé ve chvíli, kdy ve Francii vznikne nějaký otevřený chaos a dojde tam k nějakým bojovým operacím. My nevíme, co Německo udělá, jestli Německo bude pomáhat tak nebo jinak. Prostě opravdu je nutno situaci sledovat, ale v současné době akutní nebezpečí podle mne nehrozí. Já se k tomu ještě vrátím potom, já si to taky myslím, ale teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zde Pepek z Podolí, zdravím váženého pana hosta a já bych si dovolil jenom malou glosou k té poznámce názoru pana Kollera. Zaslechl jsem přibližně v téže době názor, že Ukrajina jako státní celek by měla skončit a měla by být rozdělena minimálně mezi Polsko, Maďarsko, Rumunsko, jo. Takže v tomto případě se mi zdá ta úvaha pana Kollera mající logiku, že by se mohlo jednat ne o válečný konflikt, ale o určitý posun hranic prospěch Německa s kompenzací na té ukrajinské straně. To je všechno, co jsem chtěl říct, nebudu vás dále zdržovat a odbelhám se poslouchat v počítači. Děkuji za hezký pořad a přeji dobrou noc. Dobrou noc, Pepku.
Já bych taky poděkoval panu posluchači. Co se týče Ukrajiny, tam je potřeba vzít do hry ukrajinské nacionalisty, kteří vydrželi vzdorovat až do 60. let sovětskému režimu. Já si zase nemyslím, že to dělení Ukrajiny by bylo tak jednoduché a tak bezbolestné. Samozřejmě ta ruská oblast, to znamená to, co Stalin prostě osídlil občany ruské národnosti v rámci těch šíleností, co tam prováděl, tak jednoznačně by asi si lidé vymohli přiřazení nebo zahrnutí jaksi do svazku Ruské federace. Pochopitelně Moldávie, Rumunsko, tam má také svoje menšiny. Co se týče polské menšiny na Ukrajině, ta není velká, protože samozřejmě zase po druhé světové válce díky té stalinské politice došlo k výměně obyvatelstva. A tam samozřejmě v těchto oblastech kolem Lvova, tak tam, že Lvov je historické polské město, nicméně tam právě je jádro těch ukrajinských nacionalistů, kteří by tu Ukrajinu nepochybně hájili, takže rozhodně by i dělení Ukrajiny, přestože ta Ukrajina není úplně pevný státní celek a není jednotný, tak by se bez krve neobešlo a upřímně z čeho nepřejme si to. Já nevím, protože se obávám taky z toho, že by se to mohlo přelít za hranice. Přesně tak a upřímně řečeno i ty Ukrajinci jsou taky lidi pro Boha, to znamená nepřejmě jim nic špatného, ať pokud možno žijí v klidu, míru a pohodě, ale prostě nedomnívám se, že je možné tak velký státní celek, jako je Ukrajina, rozdělit bezbolestně. Navíc třeba Ruská federace je skutečně federací, to znamená, tam je možný jednat, jestli se někdo přidruží, nebo jestli se někdo otrhne a vyhlásí si jako republika nějaká nezávislost. Ukrajina není federací, Ukrajina prostě Ukrajina, to znamená, tam skutečně to lámání chleba by bylo skutečně hodně natvrdlo. Ano, bylo. Mám tady další SMSku. Dnes ještě jednou, několikrát jsem se ohlédl směrem na Můstek a za Jindřišskou a Vodičkovou se to jen hemžilo žlutými vestami. Máte pravdu, VK se opět odkopal. S pozdravem, Josef Odvárka. Já jsem právě tu informaci dostal už v úterý ve středu, že tam se obléknou do žlutých vest, aby to evokovalo ty protesty žlutých vest ve Francii. Takže je to tak a já jsem přesvědčen o tom, že žádní pořadatelé nic takového neříkali, byli by sami proti sobě. Samozřejmě, já se domnívám, že skutečně ty snahy o tu infiltraci jsou úmyslné a jedná se skutečně o snahu diskreditovat SPD. Tak tady mám další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Skalický. Byla jsem na demonstraci, slyšela jsem i VK. Vydržela jsem 5 minut a bohužel jsem na YouTube viděla video, kde opravdu člen antikonfliktního týmu říkal, že mluvil s pořadatelem a tomu prý to nevadí. Já jsem ho i poznala, protože jsem byla svědkem, jak tento člen antikonfliktního týmu říkal, ať nereagujeme na ty provokace, že prý na to ti paviáni čekají. Asi by to chtělo prověřit, proč takto hovořil. Zdraví Magda z Prahy. Pane Skalický, já už jsem říkal na začátku ideální stav požádat krajské ředitelství policie o prověření těchto informací. To za prvé a za druhý. Logicky, paní Magdo, vy si myslíte, že by se bavil někdo s vedení SPD s řadovým policistou, když mají přímou linku na velitele zásahu? Ten člověk si ulehčoval práci anebo dostal takové příkazy, že to má říkat. Já jsem byl u toho, když se volali dva lidé, veliteli zásahu, že by měli zasáhnout, že už to trvá dlouho. Takže asi takhle. Nicméně. Ale ještě jednou připomínám, že v těchto případech je jednotné velení zásahu, to znamená, policista si nemůže dělat, co chce, pakliže není momentálně napaden a nebrání se nějakému útoku, tak se nemůže rozhodnout, že teď zasahne nebo nezasahne, ale podléhá tomu jednotnému velení a zasahne na rozkaz. Přesně tak. A umíte si představit, že by nějaký člen, řadový člen antikonfliktního týmu dostával informace přímo od
pořadatelů, od vedení SPD, který to pořádal na tu akci, dítě to nesmysl. Tak. Takhle, jestli je video z toho, jak ten údajný policista to říká, tak samozřejmě bylo by dobré to video tomu krajskému velitelství zaslat, aby si stotožnilo toho příslušníka, potažmo, aby konstatovalo, že to není příslušník a že to je skutečně někdo, kdo se za příslušníka policie vydával. Tam samozřejmě by došlo k spáchání trestného činu přisvojení si úřadu. A tady to píše paní Iva v další SMS. Dobrý večer, pánové. Ten nahraný člověk, údajně pořadatel na videu toho webu, byl holohravý. Mně napadlo, že se někdo mohl za pořadatele vydávat. Píše Iva. No, za pořadatele to je v pořádku, to asi trestný či nebude, ale když se někdo bude vydávat za policistu a bude víceméně konat jako úřad, jako úřední osoba, tak pochopitelně na to trestní zákoník už pamatuje. Já se na to budu ptát, bude tady ve čtvrtek Tomio Okamura, vždycky si potom po pořadu povídáme, tak já se ho na to budu ptát a potom se o tom se potom dovíte, co jsme se povídali. Pane Skalický, v první řadě vám děkuji, že jste si na nás udělal čas a ve druhé řadě 18. května na Velké dobré se pořádá... Četl jsem a děkuji. Takže jste srdečně zván. Děkuji a přijedu. Děkujeme moc, budeme se těšit. Takže ještě jednou děkuji, že jste si nás udělal čas na velmi zajímavý pořad. Přeju vám, ať se vám vaše práce daří a jakmile bude zase nějaké takovéhle situace nastanou, tak se zase dovolím se ozvat, ano? Budu se moc těšit, děkuji vám a děkuji posluchačům. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání ze studia Beta. Všechno, já se s vámi loučím, přeji vám taky dobrou noc a věřím, že se vám další pořady Svobodného rádia budou líbit. Ze studia Beta se s vámi loučím. Dobrou noc.